se flakaň na dalšího videa a dneska tady mám pokračování z Man of War a South Squad. Dneska se pokusíme už konečně, nebo ne konečně, spíš, no, prostě se pokusíme dobít tady ten bod. A možná si už konečně bude moct přivolat své vlastní jednotky, nevím, ale co dostanu z této punktu, mě tak zajímá další body. Takže dostávám nějaký přídavný jako resource, jako jsme teďka dostali toho Stuarta například, asi? Yes, sir. To nevím. Pádně, skončili jsme přesně tam, kde jsme minule skončili, kde jsme to minule utli to video. I akorát mě zajímá, jestli můžeme nějak opravit. No, můžeme opravit, když děláme, tak ještě opravit. Ten se bude ještě hodit, kdy ho mník. Tak jo, akorát jak zahájit náš útok. No, já bych nejprve asi poslal naše jednotky za to, ten do Shermana. Wow. Jasně, že tam jsou Němci. Ale my pošleme už našeho tančíka dopředu. Aby je tady kryl. Ty co děláš? Husí retard. No tak já se budu muset hrát za ně, protože jsem tady vystřelil všechny jejich pozičky. Tak jo, tančík, aim here. No nevím, jestli to byla zrovna dobrá rána, ale rozhodně byla lepší jak minule. Ty se tady držej, nějakým způsobem. To je dobrý. Vy dva. Nebo, teda vy dva. Vy se koukejte přesunout sem. To. Dobrý, dobrý, tak tam uběžte. Tam se snaží pro mě spíš, ne? Vidíte debílci? Tady debílci. Tak aby se to mohla učit mluvit. Tak jo. Tak poprosím trochu jít dopředu. Běž. Ještě běžte, hlavně kucí. Ještě kucí! Dáme MGčko, bych chtěl zničit tu pozici. Víš tu pozici? Jasně vedle. Tak už jsem. Dobrý. Dobrá rána. Aim. To asi si držel svoje, no. Dobrý, krásně jsme se jmuli. Ještě tebe. Dobrý, už můžeme pokračovat asi. Můžete pokračovat nejspíš. Dělejte, dělejte, hoši! To se mi tam moc nepovedlo tady to. Hýbejte se, hoši. Tam běž sem. A zkus si trochu pokrýt, ale. Ale už možná máme... Jop, už mám pro něho Greyhounda. Už jsme tam naši třetí skvadru. Jo, už tam. A pošleme jí asi za nima. Dobrý, dobrý, jo. A my tady taktický postup, postupujte dopředu. Dobrý huši, to zvládnete, ne? A zdám tank. Ale ten tak jak si nic nedělá. Dobrá práce! Víšte. Ještě byš tě ruší. Go, go, go. Jsi se oddělil od sebe, to je dobře. Pustám teda sem. Dobře. Yeah.
Jsme tam máme tam nějakou pozičku. Tak se zkusíme to nějak dát s tímhletím, ne? Zkusíme to nějak sejmout. Jo! Je to tady! Máme po... Máme posily! A máme dokonce jiný jenom už upravený. Tak se pošlem. Máme Stuarta. To je teďka se budu přestřelovat, že jo? To je taky dobrý. To jsem vždycky hrozně stál. Já myslím, že zatím nepotřebuje nějaké jako posily. Ale ty Mortars... A my nemůžeme Mortary. To je špatný. Já bych, co mám ještě za tady, mám to snipery, tam máme čiky. Nevím, no, asi si přivláme ještě jednu infantry. A jestli můžeme teda ještě to, aha, už mám to skvěl, tak se přivláme Altegan. Scouts report an enemy tank defending positions ahead. We must eliminate. Cože říkali, eliminate enemy tank? Enemy tank? To nebyl APčka. Ale to je panzer. To je ten panzer z ufnicí. Tak se mi postaráme, ty vole. Upadl mi jeden plát. Tam mají tu ufnicu, oni mají tu ufnici. Či to je střed po mně, že jo? Jak typické. Má to hůl, on myslím mu Greyhounda ten zmrt. Teda, nechci mu to ještě. Na koho střílím? Ajajajajaj. A co teďka uděláte uši, no? To fakt jenom na tobě, já bych Greyhound je. Je to mají dva? Mějí dva tanky. No tak to je dobrý, no. Teď nám docela přituhovat u kolen. Začíná tady docela... jako... přituhovat nám tady začíná. Takhle mohu si nás pomoct, ne? Prosím. Nice. Kjo, hele. Já jsem se nevšel, máme tady ale tu infantry ještě, to je dobrý. Prdele s nima. Asi tě vypustím, ne, vypadni, vypadni si opelem, vypadni! Pryč! Teďka začíná být hodně špatný, hele, zabijte. Tak si mi to nemusela ani říkat. A my tak umíráme, já na to umírej. Ne! Ne! Lešná mi dostala tak docela, no. Jsme jí dva tančíky tam mají, no. Ty vole, to je škoda. Já si bazuku. A běž na něj. Co si právě neumřel. Právě chcí pro... Jo, zabil ho! Dobrý. Máme to už ještě jeden tank, jestli tam nedochází uši. Dobrý. Jo. Jsi dobrý. Jsi šikovný. Dobrý, běž i pohýlovat, ty co ještě přežili. Medic. Dobrý. To bychom jako... Let's heal him. Zostáváš tady, Parkham, tam jdeš. Yeah.
Chtěl by to nějaký podporu tady. Tím myslím poměrně jeden subtitr, jak pořád dochází nápoje. A rozhodně by to ještě chtěl anti-tank infantry, protože ho sebe. Přijímá to, že ani nepřátel, že ne? Tak se vezmeme a přesuneme je. Hele, dobře jsme to zvládli, jo. Dobře jsme to teď zvládli. To byly malinký ztráty, jenom dva tanky jsme právě ztratili. A jako ono to je docela dost. Ztratit jako jediný dva tanky je docela ztráta. Jsme byli naši jediný. Co se mi spolu, by se jako nemáte jak rádi. Hele, já to každopádně asi save. Save, work ten, to savneme. Tak. Mě napříží náš subtrak. Výborně. Ten už nesmí umřít. Jo, moment, vlastně my teďka můžeme jít opravit toho Shermana. Vždyť mi to došlo, ty vole, my teďka můžeme jít opravit Shermana, bavit Shermana. Kterýho jinak asi doma získat nemůžeme tady v té místě, takže bude naší jediný a musíme se ovážit. Ale jako tohle je docela jako stává ten uši. Možná chtěl toho snajpera. Ale kluku, že to je debilní, ale zkusím s tebou ještě jenom vystřelit své. Se trochu netrfil. Jo! Dobrá trefa! Dobrá trefa, kuku. Přecáš mi ten tank zničený, to mě dost zajímá. Takže má jenom pásy a trochu tu halu. Způjde, co má ten tank zničenýho. Co máš na ten tank zničeného? Už je pás? To dobrý. Už funkční. Držte to, hoši. Máme tady dost skvat, ne? Oni to snad dají. Máme jen dva mediky, už, ale to snad nestačí, ne? Jako hele... Ajajaj, oni tam mají něco menšího tam schovaného tady. Co to bude? Přesně tak. Já chci svýho Shermana. Chci Shermana, který má vypátou funkci. My se to dostali dokonce toho, jo. To je dobrý. Tak jsem byl asi snajpera. To budeme taky potřebovat. Dopadně ty kluku jeden. Na další funkční tank. Přejde polní kuchyni, už nás nezajímá. Vidíte tady ten bunger, hoší? Vidí ho, doufám. To pošle do rádu. To jste nám moc netrefil, kluku. Ale hlavní je, že máme konečně tank. Funkční tank. Je ne, žádný porouchaný, máme to s tím. Ty seš nějakýho bezbytečnýho typečka. Assault Rifleman, Assault, to jsou samý elitní vojáci, třeba fakt jenom. To je to tady, díky. To se nasaďte do tanku. Jste taky nepotřební už. A hlavně to už od začátku, nebo nevím, myslím, že jo. No výborně, ale tank úplně narvaný. Je to dokonce bazukáče, který tady sedí. Za Browingem. To už říkám vybavený tančník. Tak. Sniper je tu. Sniper asi posadíme sem. Ej, bež. Jaký britský sniper to vypadá.
To je British Sniper. Já nechci nic říkat, ale chtělo by to možná jít trochu dopředu. Užijeme se to ještě jednou. Tak. Co udělat? Podle mě tady budu mít schovaný nějaký protitankový díla, někde tady určitě. Určitě tady budou nějaký tankový díla. Protitankový, dobře. No ale jak se s ním vypořádat? Já jsem poslal, aby se tohle skryl, zatím je tady nějak jako se snažili trochu. Nějak tam proskoutit. Nic? Yes, sir. Nic, jo. To co je? Ta šlověk bude je tady, jo. Go, go, go. Tady se skryjte ve křovíčku a tady budete čekat. Jako nic nevidíte, jo? Pošleme další skvodu, aby se tam vyplazila. To se mi nějak celé nelíbí tady to. Jakože by to nikdo neměl, že jsem zabil tady tu kulometčíka tady, tak se musí být ještě, ten ještě musí nějak říct. Jakože žádná palba zatím nic, zatím asi nevidí. Vydržet pozice. No dobrý, tak jste se prozradili právě. Jste tam to jak nevadí. Střílejte do něj, zkusím si mout. I will try to... No to nedostřílí ten sniper? Serios? Seriózně? Dobře, no. Tak sniper nemá žádný dohled skoro. Ale dělej, vidíš si tam? Lehni. A sniper. Kryje. Ok, ok, bude hezky snažit. Čistý ven a bum. Má jenzu na hlavu. Kdyby jsi tady nedělal blbosti, tak už ho máš. No, přesunem asi už. Já bych je přesunul tím takhle sem. Pojď sem ho. Dobrá rána, sniper. Dobrou dal ránečku. Chcete si myslet, že trochu pohnout? Klečujem. Ty ticho. Náckové, držte hubu. My tady nejsme, my jsme tajnoví, my jsme tajní. Tajnoví, no jak bude čirat pesnit? Wow, co tam maj? Wow! Wow, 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 tam maj protitankový dílo. Nevidí ho, ty debílku, nejvíš střílet! To není dobilo. Ty fa, tam maj protitankový dílo, dobrý. Jakože dobrý den. Ani beru se náboje teďka. Co se tam děláš? Vylez z toho ven. Tak je beru zbytej. Hele, vyhýlujte se. A vás necháme tady zadu, protože jste v tom bedě už nepoužijte ani bez nábojů. Ani stejka nechtějí doplňat munice. Ší, můžete jít sem. Dobrý, dobrý. Kráně docela stresuje tam. Si nabej. Aha, on má hečka, už mě potřeboval. No dobré, no, tak.
Asi nebudeš, kam to nemá cenu, ty potřebuješ šetřit náboje hlavně. Takže já bych tam zkusil střelit s Shermanem. Můžeme se tam dostřelit, že jo. Ježka se zase, ježišmarja, kde to jsem, tady jsem. Dobrý, tak hele. Don't get shot. Tak. Zaměstí se. Dobrý. Hele. Někoho jsme jedno zabili. A je to další týpek. Já se trefí, ale to je to hnusný dělo. Jo! Dobrá rána! Wait, what the fuck? Co to bude dělat? Hej, co tam dělá týpek německý? To je sniper? Pustí toho vozidla. Jebe. Já ho fakt zabiju. A co s tím bude špatně? Je pohodě. Ale taky nedělat výženušky. Hele, můžete se asi už přemístit. Jen kamínku. Vy. Si ještě doplním munici. Ale jako rychle, jako jsem myslel, jako. Tak. Počkáme, až tam jdu k tu munici. Ty vím. Tolik. Tolik, dobrý. Tolik, tohle stačit. No a ty se bro, ty se bych pro náboje do bazuky, ne? Takový dva. Vydal bych ještě ke svý grupě, když jste zda doplnil ty náboje. A tohle to říká to běh a koši. A jeden z vás, konkrétně ty, si půjdeš do tračku vzít náboje Hčka, protože ty je potřebuješ. No a máte náboje zpátky, výborně. Vidíte, jak jste chytrý. Můžete asi v pohodě bojovat. A jo, ty jsi chtěl vzít. Počkej. Co tady děje? A nějaký odpor tady kladu. Ale není tak silný. Ale jako na taky většinou docházet, ty vole, muší. Šetřete s tou municí, co to je? 57 mm, chů, tak by 57 mm jajčka, prosím. 57 mm věčka. Co nejvíc. Prvně, chů, můžeš se vrátit zpátky do vozu. Ale co pak tady se děje za... To je malé docela silný odpor. Mně se to asi vážně nelíbí, že tady jsme. Tak se zaběhni tam. Běžte se. Přežijete to, hoši? Ani na to nemyslel ten granát. Ani na to nemyslel, já to slyšel, jak se říká, jaký chanáty. Ne, počkáte a budete se healovat. Tyhle fakt taky dochází munice, vy jste takový kokuti. Naučte se fakt šetřit. Moment. Můžeš prosím mu dát tu munici?
A ne jemu. Při tom tanku. Tak. No a výborně, jak ti to jde, ty vole. Máš hečka? Máš hečka. Tak se přesun se. No a jsi. Ti to budu dělat. Koku. Akorát ten tančí by tady možná mohl jet. Mně se to tak nelíbí, ta určitě bude pak zase něco mega těžkýho, já to pevně vidím. Tady nemůže být tak málo odporu, tady nemůže být tohle, tady nemůže být jedno dělo, nebo ještě někdo určitě druhý schovaný. Moment. Dám šerna, já myslím, že jsem našel další pozici schovaného paku. Kde je? Tady. Co tam jenom tak pověc? Co tam jenom tak vystřelit proti prdelu? Já vůbec tady něco je. Já to jsem nechtěl. To byl omyl. Já mám takový pocit, že tam fakt něco je. Ale nechce mě byla svým své hečka. No jasně, že tam byl ten full, jasně, že tam ten pak byl. Co jsem si vůbec myslel? Nebude, může být jako prázdný. Že by se mnoha byl, kde by mohl nějaký být. Kde by mohl ještě být nějaký pak? Tady by mohl být nějaký schovaný. No, tady byl takových věcí ještě podle mě schované, že by se to jedno takhle. Takže je kucí. Kde je naše autíčko milicí, to si sem vede. To zvládne. Sniper bude tady furt, vy se pokročíte o pár budu předu. O pár zákopů předu, ale ne. Ne, ne, hop, šup, šup, šup. Vidíte, jak to krásně jde. Běž, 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 go, go, go. Vy si dokonce nejdu moc. Mě se zvedni. Tak se nezvedej. Ta skupina tam objevila. Taky rucha, no to snad ne, hoši. Ty vole na velkou jde munice. A je tam ještě, jelujte. Tě je tím kdy snajpře. Dobrá rána. Prosím, že tam bude ještě nějaký náboje. Náboje, prosím, náboje. Uff, no. Asi náboje. And that's really bad. No. Co vám k tomu řeknu, která dochází náboje? To méně je to, že by to nemusel prostě pušnout. Kde tady pušil s tím šermenem? Neříkejme, že to bylo všechno, co tady měli. Ani hovno. Tady musí mít ještě něco. Go. Jestli, že tady smrdí něco, jasně. Jak typický. A ty jako nemůžeš něco udělat, ty šarme, nemusíš tady stát a čumět. O, vidíš, jak to jde. A je potřeba to nutně obsadit, protože nám dochází munice. O, vidíte, se nevšimli, to vlastně, on vlastně ho zabijete. Kep, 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 kep.
prostu płytę przerobić ten styl bez ceny. Trzy. A. Jedna. Je to tam. Ale ještě to není konec, samozřejmě, to by to nebylo Man of War. Major. To by to nebylo Man of War. Naši munice je out. Úplně kompletně. Ano. Tak. My musíme... Ano, budem tady ještě bránit. Že tam víc bude, nejenom, nebo je tady mi napadla s municí. Your kid in me right now. A on přijel! To je prdelák! No to je prdelák tohle sto. To je prdelák. Nebyl jsme našel na to serem. Že hlavní sila potřebujem. My do prdele potřebujem. Ten drak. Až potom. Jsem si vydáme nějaký ten Maxon. Ten už tady je, ale. Tak máme to snad infantry, ne? Ty se tapneš tady, jsi si tak. Zakyně schodí do prdele, ale ty jsi že bude vytečný už. Ty jsi bude na hovno, ty jsi nepoužitelný. Ještě něco aspoň, ještě, no, neříkej mi, prosím, ještě, jo, ty Rangers. Ty Rangers si sem dáme samo. Výborně, munice. Munice dorazila. Vy jste, vy máte, no. Musím s tím nějak rozumět, jo. Však to máte. Reinforcements have arrived. Co vám je, mladé? Hej, vy nemůžete... Prosím tě, chytráku, jsi nějaký ty rifle. Není zač. Vy debilci. Saky lidi ty pro munice. Ježišmarja, to je tak sere, že my se to nemůžeme dělat sami. To by... Ah. Ta logika mě tak bolí. Je mi vám, že bys se poslal, ty vole, že nemáš munici. A vy tři jako co? Ne, jako nemůžete se do ní pro munici. Vy jste neschopný. Někdy. Na 30 sekund na tom, to jsem fakt vědav. Co potřebujete, kluci, jen to si granáty. Já nevím, co jim mám, můj zuber je poškužený. To jsem, co to je, ale to je hodně tak. Hodně, to jsem byl ještě hodit. Go in here. To jsou ty Rangers? Aha. Já nevím, že přijdu v tom autíčku. Tak prvě nepřijdu v žádný autíčku. Ano, dobrý, tak se neposledím. Aha, oni se to už nemohli. No, božičku. Jebákám z toho na čele už. Tak jo, někdo by tady měl být ještě to proti ta... Brothers! Neříkej, že jste kartu. To bylo to asi těžké, co nás cítíte, tak a tebe budem hrát za něj. Uby tady měli být. 10 minut to budem bránit. To sejdeme. Sejdeme si náš hůlk ten. Tak jo. Čum. Se to něco vážně udělal, másičku. No, necháme ho být, abyste dělal svou práci. Vy se tam zakempete, prosím. No a dělejte, co máte. Máte všichni munici, máte. Tak ticho. Hana, přichází dokonce i ty? Výborně. Nám přichází postupně i sousis, takže si můžeme koupit na další infantry. Tam taky jako... Dobrý no, nás posledujete strašně silný... O, ten se střílí tady. To je ten náš Maxon, se tam střílí. Dobrý. Pohoda.
A tančíček, na ní si namířím. Co to jede? Na vyjábečka. Nebo střeliš do dýku. Pani Skák! Ne, on jde tím. Jsem když tam pojede. Ono neprostřelí. A teďka ještě mine. On se taky bude minet, protože jezdí. Nebo já si půjdu. Vydržel si moc, kámo, teda on dělá track a ty prostě se nám prostě zakopneš, ty prostě umřeš. Ale jako dostávaj, ty vole, co to je? Pumice. Nevidíš pumici? Vidíš pumici, dobrý. Tak střílej na pumici. Dobrá rána na pumici. Tak jo, tak jo, tak jo. Maxona si můžeme ještě objednat, já bych se možná ještě objednal, ale asi jsem se tam něco pasil. A tady vždycky takhle lezel infantry, že jo, tam oni nedostřelej. Co to je? Autíčko jenom. Co je nebezpečný autíčko, ale ještě jenom v těch zákopech, když jsem nebyl v zákopech, tak jsem zase ráno mrtvý. Pojď, dejme ho boom, tak ne, tak se netrefil sniper, no. Co to je? Je auto? Maria. Co to dělá? Tak je suplý trak? Tak ho zabijeme. To sejmeme, ne? Co mi na to kusí? Už neříkaj! Ježišmarja, co to tady jede? Ježišmarja, co to je? Ježišmarja, ono se to líbe. Ale ty se taky líbeš. Bum bum bum, zabijte tu pumu! Pumice! Vůrně. Dobré. Maxone, kde pak seš? Už jsi tady? Jo, jsi tady. Krásně to tam kropí. A úplně grandiózně tam kropíš. Jo, yeah. Co to jede? Ježišmanku, ty ono to jezdí. Jo, yeah, vrm vrm. Jezu, co jsem chtěl. Zase si mi to otičko. Vrm vrm. Brm si udělal, no jo, brm brm, jezdíš jak krteček, ty vole, v autíčku, brm brm brm. To jsem taky nechtěl, pardon, to byl omyl. To byl pouze omyl, tak co, jak se máte už, jste všichni good? Co ty tady děláš? Kde jsi tady vzal? Padej. Padej. Než cringe, oni tam přímo velice rádi. Ty elitní jednotky tam, a dohraje, a je to. Jako teďka jim tu munici hrozně dobu, já nebudu, co jsem asi. Musí to vydržet, tak prostě tak půjčuj tu munici, no, musí si trochu šetřit, ne? A co tady děláš ty? Jako... Co? No můj tak otrávení, jakože, kdyby mi byla maminka, jakože musí na oběd, takže ano, mami, ano. Já nevím, jestli jsem slyšel, tam prostě někdo mluví úplně otráveně. Já si říkám, aby dělá pečka, se mi tady ten trak. Má munici, chápeš to, šermene? A to munici asi nejde jak trfit, nejspíš. A už jsi ten tank jenom, už se docela obávám, že ten zelku pošlou tyhle nějaký mega ultra super silný tyhle tigry. Jak už v té době už ty tigry byly, no, takže to samozřejmě, že už jde tigry. Ale to ne. To je jenom na něco snad silnějšího, ne? Na obranu než jen tohle. Ježiš, a umíraj lidi! První mrtvý. Pane bože, to je strašná ztráta. Udělala bum, kašička. Hele, počkej, toto by se moc nemohlo zničit tu budovu. Nej, tak koukám. To by se ale musel trefit. A kde vidíte ty panzre? To jsou dva. Už má to jsou dva tančíky. Pane bože, dva velký hnusný tančíky. I hello? Jo, trefil ten trak! Pane bože, promiň! To jsem nechtěl, měl se srandu, chtěl. Bez vám pásy, já jsem se mu ten trak vzadu. To je takový chudák. To je takový chudák, ten trak. On vždycky dostane místo, aby jsem...
To je chudáček prostě. No fakt líto, ten teda vždycky nejvíc. A ah, hele, Half-Truck. Co uděláte? Hovno! Hej, ale počkej, mě tam možná vyskládali. To ne, to je špatný. Sejměte ten truck. Jo. Ještě, kdyby to byly ty vás, tak je to tak z toho bude lepší. A ah, tak ho nechám vybouchnout. A je houfnička. Taky mu namoj si, a do prdele, zase dochází munice. Musíme se sebou prodávejte, ne, dílujte jí, musíte trochu mět. To byly nepostřelí, no, dobře. Tady taky dochází munice, hele, hochu. Jestli pro munici. Hej, nemaj? Jdej, jestli pro to munici. Říkám. Jdeš pro munici, hop, hop, hop. To jim už tam umírají, tak ale dělej! To ty říkáš, jaký běh. Hele, hele, co má u sebe, co má. A nemá munici vlastně. Ježišmarja, my jsme bez munice. Zabijte další sapý drak. Ne, zůstaň tady. A ty... Ty taky. Dobrý, počkej to tady, Haně, aby se to nepřejelo. Držte chvilku, prosím, držte. Ne, half track! Teda ne half track, co to bylo? Tak jo, hele. Náboje by si ti... Zapomeň. Tak tam je něco pro své kamarády, ne? No. Výborně. Můžeš se asi vrátit zpátky do svých řad. Ještě ty je zbýváš, tak si taky mám nějakou munici pro svůj armádu. To jsou všechny. Všechny nějaké ty granáty, to máme, no. A běž zpátky. Výborně, mám asi munici. Radujte se, kluci moji. Nabijte si, přesně tak, co je to vy? Prý hovno. Už je minuta a půl, tak to je v pohodě. To vydržíme snad, ne? A koukejte, jak oni dostávají, ježišmarja. Takový masakr, tam to už má asi trak důle, ten už ani neví, co se vlastně děje, to prostě zabijou. Nebo to vybouchne. Co říkám? S tím bouchne, prostě bum bum, tady je nějaký, co tady je, ježišmarja. Co to je, pane bože, na co se tady hrajem? Tady se jmu vojáka výbušnou nábojí, dobrý taky. Taky dobrá strategie, jak zavít pěchotu. Tady jsme opalili nějaký autíčko nevinný, nějaký brnbrn autí. Jděte do prdele s tou municí už. A půl bude docházet, tak se nasedte. Nemáte tak hrozně potom. Máte prostě šetřit, máte pušky. A po jedný ráně krásně dávat hlavy. Ne, vy budete střílet jako dementi. Takový pochod. To je smutný. Je, on má pásí dole. Ježiš, mám kota. Co si to stalo? Ježiš, má kolik tady mají těch tanků, už je docela hodně jich tady mají, ne? Hele, má taky halu dole. Taky dálku vybouchne asi. To je taky vidím. Trek. Ta šelena je hodně dobrý. Kdo 30 sekund to zase vydržíme, ne? Taky stopka nejsme. Hele, má se tančík. Ten taky za hlubu už umře, už je má danu. Já jsem ho netrefil, super. Jako hele dobrá obrana. Jako myslím, že to ne tak neprorazit. Já nevím, co jsem mluvit, pardon. Jsem hrozný. Už má i ganu dole, no tak ten už jako se asi tak nic ne. Už asi jako, ten už asi jako neudělá nic, no tak říkám, už je mrtvý. Prostě už je mrtvý, jo. Už se nehejbe. Hele, než se! Asi kalamáty přijeli. Vyžeňte ty nacistický parchanty odsud. Vy tak utíkaj, ty slabka. Vy tak zdrhaj. No co to je? Jako docela hodně nás tady je teďka. Co tady máme? Wolverine nějaký šermény dva. A to je to byla šerná oprava. Sice to už nebudeme hrát, ale dám ho prostě opravit. Takže ano, to byla naše první mise. Ano, to je to vás skutku jedna mise teprve. Zahry jméno War za Američany v příští míle, jestli teda bude, tak nás čeká, počkejte.
nás čeká mise Overlord, kterou jsem já ještě nedohrál, protože byla hodně na dlouho. No, to jsem přesně nechtěla i to. Aby se mi tam mise zapla. No, dobře, tak si to necháme, jste viděli. Tato video má hodně, hodně gigabajtů na počítači, takže už za kous to bylo asi tyhle buchy kolik 40 gigabajtů háji, takže dobrý. A už je to hodně dlouhý video, takže na to jen tady rychle ukážu a hnedka to ukončím, protože nechci tady ztrácet svůj čas ani váš čas, protože to jako prohrál, že? Tak se asi počkáme 3 hodiny, že jo? Tak v pohodě úplně. No, pojď, výborně. Welcome to Normandy, Major. Our troops have successfully captured the beachhead, and we are now tasked with advancing into this heavily defended town. Our troops are counting on you. Tanky ty sapodraky, a už je to taková, tak je bála vlastně klasická mise jmenovo, prostě máte tady kolik? 6, 8. 10 bodů. Takže asi tak. Takže my se uvidíme u dalšího videa z té hry nebo z jiné hry. A pokud se vám tento ticho buď, kdyby video líbilo, tady dejte like, popřípadě odběr a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau.